Před dávnými časy ve starověkém Řecku se na bájné hoře Olymp procházela nejvyšší bohyně Héra se svou družinou Olympanů. V tom si bůh slunce Apollon postěžoval, že na Olympské hoře nebyla již dlouho žádná pořádná slavnost. Héra se zamyslela a nechala si zavolat boha Dionýsa, aby doručil vzkaz. Dionýsus se rozeběhl do všech koutů Olympu a předal vzkaz 5 vyvoleným bohům. Artemis, bohyni lovu a odvahy, Hébé, bohyni jara a mládí, Pallas Athéně, bohyni moudrosti a strategie, Afroditě, bohyni krásy, lásky a plodnosti, a nakonec sobě, bohu hudby a veselí. Všichni se dostavili k Héře a ta jim pověděla: Bohové moji, ráda bych se zúčastnila slavnosti bohů. Uspořádejte s pomocí svých schopností ten nejlepší ples, který kdy Olymp zažil. Bohové se sešli a Afrodita pronesla: Já propůjčuji všem na plese nevídanou krásu. Vězte, že to, co vás činí krásnými, není zevnějšek, ale vaše vnitřní krása. Poté vzala okvětní lístek ze své růže a něžně do něj foukla. Červený lístek se proměnil ve slova, která Afrodita pronesla a roznesla se po okolí. Bohyně Hébé pozvedla číši a tiše pravila: Já tomuto plesu přináším mládí a radost, ať každý v sále tancuje, jako by byl stále mlád. Na řadu přišel bůh Dionýsus, předstoupil a pronesl: Nepřemýšlejte nad tím, co bude za rok či za 2. Prožijte každý den naplno, jako by měl být váš poslední. Také Artemis, bohyně lovu a odvahy, vystoupila z kruhu a pravila: Buďte stateční, můžete dokázat, co budete chtít. Stačí mít odvahu o tom snít a vůli dotáhnout to až do konce. A vystřelila do vzduchu kouzelný šíp. Poslední přišla na řadu Pallas Athéna. Uchopila větvičku olivovníku a pronesla tato slova: Jako bohyně moudrosti vám poradím toto. Nezáleží, jestli máte styl, pověst nebo peníze, pokud nemáte dobré srdce, nemáte žádnou cenu. Slova se opět rozlétla po prostoru. Bohové vnesli do slavnosti moudra, která by si měl každý člověk vzít k srdci. Po tomto kouzelném okamžiku přišly na řadu přípravy. Těch se zúčastnili všichni Olympané a společně spojili své síly v přípravách na tento magický večer. Když odbyla 8. hodina večerní a Héra přišla do velkého sálu, nemohla uvěřit svým očím. Její bohové to dokázali. Héra se jemně usmála a pronesla: Sami toho zvládnete hodně, ale nikdy ne tolik, jako s ostatními. Ale už dost řečí, pojďme si tento ples pořádně užít. Vždyť si to po tak náročné práci také zasloužíte.